Ohnivý kruh. Ahoj, jsme Masonoví, roztomilá sitcomová rodina, složená z pěti duší a proslulá produkcí neuvěřitelně předčasně dospělých dětí. Můj otec, Robert Mason, pracuje jako okresní prokurátor už docela dlouho. Je poměrně klidný a vyrovnaný, ale velmi schopný sklouznout do záchvatů mánie. Věřte mi, moc dobře to vím. Pak je tu moje máma, Julia. Není tak tolerantní jako můj táta, ale nikdy se jí nepodařilo vyvolat strach v našich srdcích. Když se na to teď zpětně dívám, upřímně nemám nejmenší ponětí, proč. Už od střední školy jsem si vždycky myslel, že je to proto, že můj táta je prostě chlap. A jako takový je tedy mnohem schopnější v tom být děsivý. Ale teď, když všechny stopy mého sexistického smýšlení z páté třídy zmizely, si tím už nejsem tak úplně jistý. Je tady taky moje sestra Alex, momentálně 21 letá a pekelně odhodlaná jít ve stopách mého táty. Jednoduše řečeno, jediný člen naší rodiny, který se tak trochu vymykal, byl Jeremy, můj bratr, kterého jsem předběhl o 5 minut. Byli jsme totiž dvojčata. Tak podobná, že jsme si na střední škole dokonce navzájem dělali úkoly a psali písemky. Když říkám, že se Jeremy v rámci naší rodiny vymykal, nechci tím ale naznačit, že se do naší rodiny nehodil. To zase ne. Jeho divné chování totiž pokrývalo mnohem širší okruh. Kupříkladu jednu dobu chodíval podobně úplně nahý, čímž buď terorizoval naší sestru, nebo dělal věci, co byste doma běžně dělali. Mimo to jeho nevkusné vtipy ho ve škole vždycky dostali do problémů a zajistili mu první místo na černé listině u spousty lidí. Chci říct, že já sám jsem nebyl nejslavnější dítě ve škole a vlastně pořád nejsem. Ale na rozdíl od mého dvojčete, jsem alespoň měl pár kamarádů, se kterými jsem se mohl bavit. Jeremy měl jenom mě. A i já jsem nejednou vážně bral v úvahu možnost, že se zřeknu jeho chlupatého zadku. Jednou mě dokonce obvinil, že za jeho špatné chování můžu já. Tvrdil, že jsem se ho pokusil sníst, když byl ještě v děloze. Ale později to prohlásil za srandu. Jestli tohle všechno není neobvyklé, tak už pak tedy nevím, co je. Po nějaké době nakonec sám Jeremy vycítil, že je tak trochu nechtěný. Což ho dohnalo k tomu, aby podnikl kroky k rozhodnutí, které navždy změní jeho život. 16. To byl věk, kdy se rozhodl, že s tátovým neustálým žvaněním skončí. Byl tehdy jasný čtvrtek. Přišel jsem tehdy do jeho pokoje, díval jsem se na jeho neuspořádané plakáty zeleného dne a našel jsem na stole ležet malou obálku s dopisem uvnitř, který popisoval jeho útěk s, cituji, opakujícího se šílenství číhajícího kolem naší rodiny. V té době jsem předpokládal, že tím myslí opakující se tresty našeho táty. Okamžitě poté, co zjistil, že Jeremy utekl, se můj táta dal do práce. Byl státním zástupcem, takže peníze pro něj nebyly problém. Vlastně pro nikoho z nás.
Kdyby tu bylo něco, na co jsme si nikdy nestěžovali, byly by to peníze. Ale to jsem trochu odbočil. Táta tehdy obvolal všechny kontakty ve svém telefonním seznamu a dělal to půl roku. 6 zatracených měsíců mu trvalo, než mého bratra vypátral. Ukázalo se, že měl pár přátel z nějakého kultu, o kterých jsme nevěděli, což ještě zvýšilo naše přesvědčení, že se z něj možná stal závislák. Navzdory našemu očekávání se ale ukázalo, že žije jako samotář. Když jsme ho našli, ukázalo se, že žije v chatě hluboko v hustém lese. Táta šel první, v patetickém pokusu přesvědčit mého bratra, aby se vrátil. Ten se ale ani nehnul a celá hádka skončila tím, že táta položil na stůl 5000 a pak tiše odešel. První týden po tomto setkání byl charakterizován trapným mlčením. Máma se tehdy táty neustále ptala, co se děje. A táta odmítal odpovědět, zatímco já a moje tehdy 19letá sestra jsme zůstali mezi nimi a museli neustále snášet jejich bezeslovné mračení. Nyní, když jsem tedy konečně skončil s vysvětlováním našich poněkud napjatých rodinných vztahů, si můžete jen představovat, jak mě mámino rozhodnutí, že bych měl oslavit 19. narozeniny s Jeremym, zasáhlo. Vyjádřil jsem svou nespokojenost. Protestoval. Ale stačil jediný pohled mého přísného otce, aby mě donutil k poslušnosti. On se prostě rozhodl, že tyhle narozeniny nebudou o mně, ale spíš o mém ne tak milovaném sourozenci. Tak jsem tedy vyrazil. Neochotně jsem si zbalil kufry, zavolal si taxíka a hned poté, co jsem absolvoval hodinu dlouhou jízdu, jsem asi dalších 15 minut kráčel úzkou lesní pěšinou, abych se dostal k lesní chatě, kterou v té době můj bratr obýval. Ale nenechte se mýlit. Nesnažím se tady vypadat jako jedno z těch bohatých, rozmazlených děcek. Ale na konci své minicesty jsem byl docela vyčerpaný. Nebylo to ani tak, že bych do lesa vkročil poprvé. Předtím jsem byl na letním táboře, kde jsme dělali všechny možné venkovní aktivity. Když jsem o chvilku později zahlédl Jeremyho, měl tehdy žluté zuby, byl v roztrhaných džínech a snadno by se vešel do typického profilu hollywoodského vidláka. Vystoupal jsem po malých schodech vedoucích na verandu chaty a snažil se, aby na mém zavazadle neuvízlo příliš mnoho hlíny. Musel jsem přitom dělat docela hlub. Ale vlastně nebylo koho rušit, tedy kromě mého bratra. Stál jsem u dřevěných dveří a tiše si povzdechl, než jsem na ně dvakrát zaklepal. Uvnitř jsem rozeznal slabý zvuk, něco jako vrzání doprovázené něčím, co znělo jako kroky. Po něčem, co mi připadalo jako věčnost, někdo otevřel dveře. Byl jsem si jistý, že to byl můj bratr, kterého jsem neviděl už více jak 2,5 roku. Díky vousům na krku, kterými se ho nosil, ho nebylo možné tak snadno poznat. Vousy jej ale nezakrývaly natolik, abych nebyl schopen rozeznat jeho bledou, pihovatou tvář. Podezřívavě si mě prohlížel. Jeho zrak sledoval neviditelnou stopu, která začínala z mého zavazadla a končila v mém obličeji.
Při pohledu na jeho bezvýraznou tvář jsem si připadal jako jeden z těch svědků Jehovových, tedy nechtěných podomních prodejců, kteří se čas od času objeví u vašich dveří. Ale jeho grimasa naštěstí netrvala dlouho. Zpočátku jsem se zmohl jen na úsměv, než jsem ucítil, jak mě objímá a hlavu mi opírá o rameno. Ať už byl Jeremy blázen nebo ne, nikdy nedokázal udržet svou zášť příliš dlouho. Přiznávám, že jeho překvapivé objetí mě opravdu překvapilo. Ale když se na něj dívám zpětně, myslím, že ani nemělo. Prostě 2 roky vyhýbání se sourozencům na vás bude mít nějaký vliv. Obzvlášť když vezmu v úvahu, že naše vztahy byly vždy na docela dobré úrovni. Všechno nejlepší, brácho, pronesl Jeremy vzrušeně, když mě konečně pustil ze svého sevření. Taky jsem mu poblahopřál. On pak popadl moje zavazadla a pozval mě dál. Ve chvíli, kdy jsem vkročil do domu, jsem se na něj nedokázal přinutit podívat. Očekával jsem zaprášený, neuspořádaný obývací pokoj, kuchyň na pokraji zhroucení a záchod ve vzdálenějším rohu místnosti, který bude zároveň sloužit jako varna drog. Ale ne. Interiér Jeremyho domu se méně podobal doupěti kreku a více těm chladným místům ve vánočních reklamách. Byl tam teplý malý krb, kuchyň, sousedící s obývacím pokojem a v neposlední řadě koupelna. Nebylo tam nijak moc nábytku a já měl pocit, že to vlastně navozuje spíš atmosféru rodinné hospody. V obývacím pokoji byla pohovka a 3 stoličky u kuchyňské linky, která byla modelována podle těch kovbojských barů, jaké můžete vidět v těch italských westernech. Ve stěnách byla připíchnuta spousta fotek a plakátů a u krbu byla obrovská skříň. Pokud šlo o záběr interiéru, bylo to přesně to, co jsem očekával. Konec konců byla to přece chata. Nedostatek pořádné postele, jídelního stolu a televize nezůstal bez povšimnutí mého bystrého zraku. Ale také to nepředstavovalo nijaký velký problém. Alespoň tedy ne pro mě. Páni, to je hezké místo, řekl jsem udiveně. Já vím, že? Naštěstí pro tebe jsem se cítil dostatečně motivován, abych dnes trochu uklidil, odpověděl Jeremy s věčným úsměvem na tváři, když odhodil moje zavazadla do kouta. Celou tu dobu se choval, jako by mě očekával, což mi vpravdě přišlo poněkud zvláštní. Řekla ti máma, že přijedu na návštěvu? Zeptal jsem se. Ne, byla to jen divná náhoda, odpověděl znovu a jeho úsměv přitom zmizel. Pokrčil jsem rameny a jen si sedl na pohovku, zatímco on si razil cestu do kuchyně. Vytáhl skleněnou láhev vína, vyndal špunt a pak mi ho podal. Neměl jsem rád víno ani alkohol, když na to přijde, ale byl jsem příliš dehydratovaný, než abych něco namítal. Vyprázdnil jsem to svinstvo v intervalu několika málo minut, k velkému překvapení mého ztraceného bratra. Od té doby to byly jen celkem nepodstatné řeči. Informoval jsem Jeremyho o nejnovějších zprávách, které se dostaly na veřejnost. Vyprávěl mi o různých četných dobrodružstvích se svými zhulenými přáteli, zatímco připravoval večeři. Jak se dalo čekat, večeře stála za starou Belu. Takže jsme museli zavolat donášku pizzy a vydat se směrem k nejbližší křižovatce, abychom si vyzvedli jídlo. V té chvíli začalo pršet.
Cestou zpátky k domu bych přísahal, že jsem viděl dva lidi, jak vstupují do hustší části lesa. Do té části, kde není vidět nic než stromy a listí. Zdálo se, že mají trochu naspěch. Zastavil jsem se, zvědavý, co dělají. Ale déšť zesílil natolik, že jsem už neviděl vůbec nic. To spolu s bratrovým neustálým sekírováním mě donutilo vrátit se zpátky do chaty. Tam jsme pokračovali v rozhovoru. Teď už o dost promočenější a pod vlivem vína. Možná jsem Jeremyho obvinil z tátova neobvyklého chování. A možná mi on ukázal dračí tetování, které si nechal udělat na levé paží. Ale jinak jsem byl pořádně na sračky. Pamatuji si jen tohle a to, že jsem bratrovi dal bonga jako dárek, což u něj vyvolalo záchvaty v smíchu. Upřímně, vlastně nikdy jsem neměl pověst, že bych nějak dobře snášel alkohol. Zhruba ve 12 hodin jsem díky tomu vytuhl na Jeremyho gauči. Matně jsem si vybavoval hlas, nejspíš to byl Jeremy, který mi ve 3 ráno volal na koupání bez plavek. Bral jsem to jako jeho další vtip. Převalil jsem se na bok a řekl mu, ať jde taky spát. O hodinu později jsem se probudil. Rozhlížel jsem se kolem sebe a hledal Jeremyho, ale nikde ho nebylo vidět. Vzduchová matrace na podlaze vedle mě byla důkazem, že se Jeremy taky chystal ke spánku, ale musel odejít. Přesto jsem se po pár minutách, charakterizovaných tím, že jsem klopítal po tmě jako retard a snažil se najít vypínač, rozhodl pro jistotu zkontrolovat koupelnu. Ale nikdo tam nebyl. Opravdu se ten šílený parchant šel koupat bez plavek? Byla jediná myšlenka, která se mi vynořila v hlavě. Bylo brzy ráno a i tehdy byla venku pekelná zima. Žádný duševně zdravý člověk by neriskoval chřipku nebo v nejhorším případě smrt, jen proto, aby zažil krátké potěšení z koupání bez plavek. Ale ruku na srdce, můj bratr nebyl zrovna duševně zdravý. Zhruba dalších 30 minut jsem se jen tak povaloval, i když o tom čase si nejsem tak úplně jistý. Pamatuju si jen, že jsem byl strachy bez sebe. Napadlo mě, že mu zavolám, ale pak jsem ze sebe vypustil nadávku, když jsem si uvědomil, že vlastně nemám jeho číslo. O pár minut později jsem už stál, oblečený ve svetru, bundě, v maskáčových kalhotách a v pěkných černých botách. V ruce jsem měl baterku a byl jsem připravený zahájit pátrání po svém šíleném bratrovi. První, čeho jsem si všiml hned poté, co jsem se vydal na verandu, byl studený větřík a skutečnost, že konečně přestalo pršet. Někomu by to mohlo připadat romantické, ale mně určitě ne. Byla zatracená zima. Já byl unavený a hlavně můj bratr byl neznámo kde. Kolem mě se nacházely hlavně stromy s hnědými listy a na obloze byl blednoucí obraz srpku měsíce, který pomalu zakrývaly úhlově černé mraky. Když už nic jiného, tak to místo připomínalo takovéto obvyklé hororové prostředí, objevující se v těch klišé béčkových filmech o monstrech. Sebral jsem tedy všechnu odvahu, kterou jsem sebrat mohl, než jsem vyrazil na steč. Moje obavy o bezpečí mého ztraceného bratra byly rychle přemoženy strachem, který se mi dral na kůži.
ale nemohl jsem se vrátit. Cítil jsem potřebu dokázat si, že nejsem nějaký namyšlený zbabělec, který se bojí vydat na procházku do lesa. Snažil jsem se ze všech sil ignorovat to otravné pleskání bot, které se ozývalo při každém mém kroku díky blátu, které se v lese v průběhu deště vytvořilo. Vydal jsem se po stopách, u kterých jsem předpokládal, že je zanechal můj bratr. Až jsem dorazil na rozcestí. Byly tam dvě prašné cesty. Jedna vedla k civilizaci a druhá hlouběji do lesa, kde na mě pravděpodobně čekal nějaký kmen lidožravých mutantů. Rozeznával jsem spoustu stop vedoucích směrem k lesu, zatímco na druhé prašné cestě nebylo vidět nic než šňůru podrážek, které byly většinou zakryté deštěm. Usoudil jsem, že se tam Jeremy setkal se svými hippísáckými kamarády a pak se vydali lesem dělat, no, to, co obvykle takoví lidé dělají. S tímhle vědomím jsem se tedy vydal na pochod do lesa. To byla moje první chyba. Svou druhou a nejničivější chybu jsem udělal, když jsem se vydal na to bohem zapomenuté místo. Odtud jsem viděl, jak ze stromu vychází stinná, bledá postava. Zpočátku jsem nedokázal ani určit, jestli je to žena nebo muž, dokud jsem na ní neposvítil baterkou. Byl to muž. Byl bez košile. Byl bosý a promrzlý. Měl na sobě pouze kalhoty, u kterých jsem ale nedokázal rozeznat značku, protože byly namočené v blátě. A protože byla příliš velká tma. Nebyla to ale jeho volba oblečení, co upoutalo mou pozornost. Byl to jeho vzhled. Vypadal hodně jako Jeremy, ale bez vousů na krku. Vypadal poněkud omámeně. Stopy po omrzlinách mu zakrývaly nos, rty a prsty na nohou. Sotva jsem rozeznal nějakou červenou značku, která se táhla od jeho zad. Bylo to něco, co vypadalo jako rána nebo něco takového. Jeremy? Zeptal jsem se zmateně. Žádná odpověď. Buď to na mě zkoušel nějaký propracovaný žert, nebo se jeho koupání opravdu hodně zvrtlo. Podruhé jsem se nezeptal a spěchal jsem k němu. V poklusu jsem se snažil si sundat bundu. V tu chvíli mi to došlo. Jako doslova došlo. V tu chvíli jsem spadl na blátivou zem. V zápětí jsem se trochu zamyslel, ale podle toho, co jsem byl schopen z toho chvilkového zatmění zjistit, bylo, že mi Jeremy právě uštědřil ránu pěstí do obličeje. Rychle jsem vyskočil ze země a snažil se najít svou bundu, ale marně. Byla pryč. Spolu s Jeremym. Dobrá nebo špatná zpráva je, že jsem v dálce pořád slyšel Jeremyho kroky, jak křupou na lesní cestě. A pořád jsem měl baterku. Dohnat svého hysterického bratra byl docela snadný úkol. Jeho svetovaný zadek nedokázal pomalu udělat dva kroky, aniž by spadl na zem. Ale místo toho, abych se ho znovu snažil probrat k vědomí, něco v mé mysli mi říkalo, abych ho místo toho sledoval. Protože jsem si byl jistý, že když to udělám, bude na mě nakonec čekat nějaké bombastické odhalení. Připlížit se k němu taky nebylo těžké, vzhledem k tomu, že jeho smysly byly zimou úplně otupělé. Nicméně něco se muselo pokazit. A taky se to stalo.
V polovině honičky Jeremy udělal řadu náhlých, křečovitých pohybů, než se mi v zápětí ztratil z očí. Zoufalej jsem ho znovu snažil dohnat, ale moje boty byly dvakrát těžší díky hlíně, která se kolem nich obalila jako arašídové máslo. O pár minut později jsem si uvědomil, že jsem ho ztratil. Sakra, sám jsem byl ztracený. Pokusil jsem se vrátit, ale hustý terén spolu s nedostatečným osvětlením mi stěžovali se zorientovat. Měl jsem však takový pocit déjà vu, jako by se mi to už jednou stalo. Přetrvával ve mně značnou dobu, když jsem podrážděně přecházel sem a tam. Nakonec jsem se rozhodl jít po stopách, které Jeremy zanechal. A stále jsem doufal, že se sám vrátí k rozumu a vyvede mě z tohodle zatraceného bludiště. Mohl bych přísahat, že jsem po té stopě šel celé hodiny. I když podle policie jsem byl mimo jen necelou hodinu. V té době jsem měl už ztuhlé uši a ostatní orgány byly v procesu znecitlivění. Málem jsem se vyděsil, když mi došlo, že už nedokážu mluvit souvislou angličtinou. Začal jsem totiž mluvit jako Borat. Tedy pokud by se Borat snažil spolknout pár ponožek. Snažil jsem se v tu chvíli zrychlit krok, protože mě napadlo, že začínám být podchlazený. Bylo to ale zbytečné. Ať jsem se snažil sebe víc, nemohl jsem už více zrychlit. Bylo to, jako by tam byl obrovský větrák, který mě tlačil zpátky. Taky jsem začal na kratičké okamžiky ztrácet vědomí. Nebyl to ale typický alkoholový výpadek. Můj zrak byl na krátký okamžik zastřen černou mlhou a pak jsem zjistil, že dělám něco divného. Něco jako je laskání stromu nebo chůze opačným směrem. Nebýt stop, které mi pomáhaly se zorientovat, pravděpodobně bych se přistihl, že chodím sem a tam, dokud neomdlím. Desítky pokusů a omylů mě přivedla k pachu. Byl to pach něčeho hořícího. Požáry uprostřed hustého lesa obvykle znamenají, že se děje něco špatného. Ale lhal bych, kdybych řekl, že jsem v tom okamžiku nebyl rád. Alespoň existoval důkaz, že se po tomhle prokletém místě potuluje taky někdo jiný. Doufejme, duševně stabilní člověk. Klopítal jsem a hekal jako jeskynní člověk, dokud jsem nezjistil zdroj toho pachu. A to, co jsem viděl, bylo dost zvláštní. Celé okolí bylo porostlé obrovskými tyčícími se stromy. Až na tohle jediné místo. To místo bylo jako ostrov uprostřed moře. Jako oáza uprostřed pouště. Jen obráceně. Měl jsem pocit, jako by se stromy posunuly o pár stop dál, jen aby vám mohli poskytnout tento prostor. Ideální prostor pro rozdělání ohně. Ale v tom okamžiku jsem už viděl dost podivných věcí. Takže jsem se ani nezačal ptát, jak to, že se popel nešíří kolem a nezapaluje okolní stromy v ohněm. Pravda. Byly vlastně vlhké od deště, ale tehdy mi to nepřišlo divné. Jednoduše jsem se schoval za jeden ze stromů a sledoval, jak se Jeremy uvelebil poblíž ohně. Měl na sobě mou bundu a houpal se sem a tam jako stařec. Jeremy! Zaječel jsem a na chvíli se zarazil, když jsem uslyšel, jak chraplavý mám hlas. Chvíli na mě zíral,
jako jelen chycený ve světlech reflektorů. A pak odskočil a zaujal obranou pozici. Snažil jsem se mu domluvit. Snažil jsem se mu dát jasně najevo, že tam nejsem, abych mu ublížil. Ale ústa jsem měl skoro zavřená. Vzpomínám si, jak se mi Jeremy snažil zasadit ránu, kterou jsem ale snadno zablokoval. Byli jsme oba unavení a otupělí, jak jsme každý plýtvali dechem. Bylo zřejmé, že v Jeremyho pomatené mysli jsem nějaký zlý člověk a potřeboval mě jako hrozbu eliminovat. Přišpendil mě k zemi a snažil se ze všech sil, aby mě zbavil mých dýchacích privilegií. Ale prostě mu to nešlo. Zavrávoral a padl obličejem napřed do bláta. Sundal jsem si boty, když jsem usoudil, že už se v podstatě nedají nosit, s tím, jak moc byly obalené hlínou. A pak jsem se rozhodl, že budu mít navrch. Aniž bych se zapotil, srazil jsem Jeremyho k zemi a vylezl na něj. V tom jsem si ale něco uvědomil. Měsíční světlo a světlo, které vycházelo z ohně opodál, mi umožnilo lépe si Jeremyho prohlédnout. V tu chvíli jsem si všiml, že jeho dračí tetování zmizelo. Jistě jsou takové věci jako dočasné tetování, ale ne takové, které by zmizelo přes noc. Na krátký okamžik jsem začal uvažovat o tom, že ta osoba přede mnou možná vůbec není Jeremy. Možná si se mnou jen pohrávali moje oči. Byl jsem zkrátka ohromen a zároveň jsem ztratil ostražitost. A ne Jeremy toho využil ve svůj prospěch. Odstrčil mě stranou a snažil se mě hodit do ohně. Snažil jsem se bránit, ale oheň už se po mě natahoval a v zápětí mi spálil kus kůže na zádech. Usoudil jsem, že už těch sraček mám dost a udeřil ho do břicha. Takže couvl a pak jsem do něj začal bušit. Rozmlátil jsem ho na krvavou kaši a pak jsem se ujistil, že už nedýchá. Potom jsem si sundal svůj doutnající svetr dřív, než napáchal další škody na mé už tak spálené kůži na zádech. Ano, milí čtenáři, udělal jsem to, co jsem udělal. Ani já jsem nedokázal hrát v klidu. Ve chvíli, kdy jsem uviděl jeho nehybné tělo ležet poblíž ohně, jsem začal utíkat. V polovině cesty od ohně ke stromům jsem si uvědomil, že jsem si nevzal bundu, ale řekl jsem si, že na to kašlu. Už jsem se na to místo nehodlal nikdy vrátit. Nevím, jestli to byl účinek strachu, nebo jestli to byl božský zázrak. Ale najednou jsem měl znovu dostatek sil. Běžel jsem jako o život. Běžel jsem, jako bych opravdu věděl, kam běžím. I když jsem o tom neměl ani nejmenší tušení. Pak se mi tvář rozzářila radostí při pohledu na známé území. Konečně jsem začal vidět východ z lesa. Cestu ke svobodě. Vidinu konce všech mých muk. Na chvíli jsem se zastavil, když můj mozek konečně začal vnímat celé mé okolí. Můj zrak se stočil k jediné osobě, stojící pár metrů ode mě. Neviděl jsem žádné rysy, ale viděl jsem, že drží baterku. Prohlížel si mě. Měl k tomu všechny důvody. Musel jsem vypadat opravdu strašně. A pak jsem ztratil vědomí. Od té doby si toho moc nepamatuju. Vím jen to, že mě policie
našla ležet těsně před vstupem do lesa. Jeremy se opravdu šel koupat nahý a byl to vlastně on, kdo je zavolal. Vynadal mi, že jsem šel ven bez něj. Bylo hezké být pro změnu za toho bláznivého bratra. Policisté mě vzali na stanici k výslechu. Řekl jsem jim všechno, kromě té části, kdy došlo k tomu incidentu u ohně. Nechali mě jít docela snadno. Bál jsem se, že najdou tělo v lese poté, co jeden z policistů prohlásil, že to tam prohledají. Ale k mé úlevě a překvapení žádné tělo nenašli. Můj táta mě i Jeremyho přišel včera vyzvednout na stanici. Podíval se na mě s obavami, ale také se zvědavostí. A následně mě začal bombardovat otázkami. A nepřestal, dokud mu Jeremy neřekl, ať už toho nechá. Jo, a taky jsem se Jeremyho zeptal, jestli to byl on, ten chlap s baterkou. Řekl mi, že nemá nejmenší ponětí, o čem mluvím. Zřejmě byl v tu dobu jen poblíž a slyšel mě volat jeho jméno. To, co se tu noc stalo, si prostě do dnešního dne nedokážu vysvětlit.